Od tvůrců filmů Hledá se Nemo, Wall-E, Vzhůru do oblak a hitu letošního léta Toy Story 3, Příběh Ratchet, přichází z brusu nové dobrodružství mezinárodních rozměrů. Příští léto vás čeká nejen jízda po celém světě, ale i boj o jeho záchranu. Finn Mac Missile, britská tajná služba. Táborák, odtahová služba. Příští léto. Vítejte na mezinárodním letišti. Hele, tohle není Kardanová lhota. Ti Američané jsou evidentně špioni. To je špatný vtip, že? Od studia Disney Pixar. Jeďme, Queenie! Bez obav, buráku, jdu na přistání. Rozumím, to je on, chce nás drhnout. Auta 2. Jedou tam, kde ještě žádné auto nebylo. Buráku? Jestli mi si neurafli moc velký sousto. V létě v Disney Digital 3D a IMAX 3D.